Objevil se nám úplně nový typ banu a vypadá to, že se Valve rozhodlo skoncovat s cheatry. Vyhlášení a nová giveaway je na konci videa. Možná jste to nezaznamenali, ale probíhá nová vlna banu, která je mnohem větší než ta, kterou jsme měli na začátku týdne. Tím, čím je odlišná, je forma banu. Nejedná se totiž o VAC a ani o game ban. Tudíž tento ban nemůžeme vidět na Steam profilu provinilého. Tuto formu banu můžeme vidět i v tomto klipu. Údajně je tento ban zapříčen detekcí Rapid Fireu a No Spreadu, ale upřímně si myslím, že tento vylepšený anti-cheat dokáže víc než jenom tyto dva cheaty. A co to je tedy za ban? To vám řeknu za chvíli. Sponsorem videa je stránka Silior Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika patlivých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlení na jejich úvodní stránce. Na Silior Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Water CS2 říká, že cheatři zabanovaní tímto anti mají napsané buď Overwatch cooldown nebo Convicted by Overwatch Majorly Disruptive. Ale moc mi do hlavy nejde, že by Overwatch dokázal banovat hned v prvním kole, když se načte hra. Sice se v kodu našly další informace ohledně Overwatche, takže ten určitě dostal další update, ale Overwatch vždycky kontroloval odehrané hry a ne hry aktivní. Uvěz bych se nedivil, kdyby se jednalo o nějaké propojení s Live. Když se podíváme, jaký má tato Banwave dopad, tak stačí nahlédnout do žebříčku premiéry. Ke konci najdeme hráče, kteří mají pouhých 22,5 tisíc ela, což na světovém žebříčku mi přijde málo. Uvidíme, jak se tato situace bude ještě vyvíjet, protože za poslední týden se toho s a Bany celkově stalo hodně. Myslíte si, že CS2 bude konečně hratelné? Napište mi to dolů do komentářů. Tím se zapojíte do měsíční více informací máte v popisku. A teď si pojďme vyhlásit tu dubnovou giveaway. Nezapomeňte dát odběr, ať vám neutočou ty následující. A vítězem se stává Bravo Delino 5677. Bravo Delino, já ti gratuluji. Napiš mi do dvou týdnů na Discord nebo Instagram a tam se domluvíme na předání. Děkuji Xafunovi za členství Force, vám děkuji za slednutí a zatím, ahoj.